Takže první slova, která Ádži Carasvatý včera večer pronesl, zněla: Ošo, nikdy bych nevěřil, že to dokážu. Všichni přítomní si samozřejmě mysleli, že mluví o svém příchodu do ašrámu. Svým způsobem je to také pravda, protože si vybavuju první den, kdy ke mně před 20 lety přišel. Musel si vyžádat svolení od manželky, aby mě mohl pár minut vidět. Všichni přítomní tedy chápali, že nevěřil, že se sem jednou přestěhuje, opustí manželku a děti a značně výnosnou práci. Vzdal se všeho, jen aby byl se mnou. A to je opravdové odříkání. Ale teď to tak nemyslel a já jsem mu rozuměl. Řekl jsem mu: Ádžite, i já jsem překvapen. Ne, že bych to nečekal. Vždycky jsem to čekal a doufal jsem a těšil se na tuto chvíli a teď jsem šťastný, že jsi přišel. Ostatní si opět museli myslet, že mluvím o tom, že tu s námi žije. Mluvil jsem o něčem jiném a on to pochopil. Viděl jsem to v jeho očích, které byly stále víc jako oči dítěte. Viděl jsem, že opravdu pochopil, co znamená přijít k mistrovi. Znamená to přijít k sobě samému. Neznamená to nic jiného než sebepoznání. Měl úplně jiný úsměv. Trochu jsem se o něj strachoval, byl každým dnem vážnější. Měl jsem starost, protože pro mě je vážnost nehezké slovo. Je to nemoc. Něco, co může být zákeřnější než rakovina a nakažlivější než jakákoliv nemoc. Ale teď jsem si s velkou úlevou vydechl a spadl mi ze srdce těžký kámen. Patří mezi pár lidí, které musím před smrtí dovést k osvícení, protože jinak bych musel znovu pohnout kolem. Musel bych se znovu narodit, ale tím kolem už pohnout nejde. A já nevím nic o mechanice otáčení kola, hlavně kola času. Nejsem mechanik ani technik, takže by pro mě nebylo snadné znovu to kolo roztočit. Od mých 21 let se už netočí. Před 28 lety se zastavilo a teď už je určitě zrezavělé. I kdybych to pořádně promazal, stejně by to nepomohlo. Ani mý sanjásini by s ním nic neudělali. Není to takové kolo, jaké má Rolls-Royce. Je to kolo dharmy, činnosti a vědomí obsažených v každém skutku. Já s ním už skoncoval, ale pro člověka, jako je Ajit, bych se snažil vrátit zpátky, a to za každou cenu. Jsem rozhodnut, že opustím tělo až ve chvíli, kdy bude osvíceno 1000 mých žáků. Dříve ne. Ráči Bharti, zapamatuj si to. Nebude to těžké. Základní práce je hotova. Teď je to jen otázka trpělivosti. Když jsem vcházel a Gudia slyšela, že Ajit je osvícený, řekla: to je zvláštní. Všude kolem je najednou samé osvícení. Musí to tak být. Je to moje práce. Stačí slabý vánek a květ se rozvíje. Nebo první sluneční paprsek a poupě mu otevře své srdce. Stačí cokoliv. Takže co pomohlo Ajitovi? Za těch 20 let, co ho znám, jsem k němu byl vždycky velmi hodný. Nikdy jsem ho nepraštil, nebylo to třeba. Nemusel jsem nic říkat a on už to věděl. Slyšel to, aniž bych to řekl. Po celých 20 let mi byl stále na blízku. Je to můj Mahákašjapa. Co bylo tedy tím podnětem? Stalo se to, protože na mě neustále myslel. Jakmile mě spatřil, veškeré myšlení zmizelo. A bylo to jen myšlenkami, které ho obklopovaly jako mrak. Myslím, že ani přesně nechápal, co říká. Chce to čas. A slova se náhle zastaví. A slova se náhle dostaví. Jakoby to ani nechtěl vyslovit, najednou řekl: Ošo, nikdy bych nevěřil, že to dokážu.
Řekl jsem jenom klid, byl jsem si jist, že se to dříve či později stane. Ale jednou se to stát muselo. Podíval se na mě trochu překvapeně. On mluvil o tom, co nastalo, a já mluvil o tom, co se děje. Je to stejné, jako když otevřete okno a náhle vidíte ven. Je to přesně takové. Okno se otevřelo a on viděl. Se slzami v očích se dotkl mých nohou a na jeho tváři se objevil úsměv. Je krásné vidět, jak slzy splývají s úsměvem. Už to samo o sobě je velký prožitek. Kvůli Ajitu Sarasvatýmu jsem nemohl dokončit příběh, který jsem začal vyprávět. Byl venku za rohem a stál tam tak dlouho, že už jsem si na to zvykl. Vzpomínáte, jak jsem jednou mluvil o slavném tantrickém spisovateli, který se jmenoval Ajit Mukherjee a napsal knihy Umění tantry a tantrické malby. Tehdy jsem řekl, a můžete si to zkontrolovat ve svých poznámkách, že když řeknu Ajit, nemůžu říct Mukherjee. Pro mě Ajit vždycky znamená Ajit Sarasvatý. Takže když jsem začal mluvit o Ajitu Mukherjee, řekl jsem Ajit Sarasvat. A pak jsem se opravil. Chtěl jsem říct Sarasvatý, ale jak jsem řekl Sarasva, uvědomil jsem si to a řekl jsem Mukherjee. Byl rovnou za rohem a nijak nepřekážel a čekal, stále jen čekal. Taková důvěra je vzácná, i když jsou se mnou tisíce sannyásinů, kteří jsou stejně oddaní. Třeba to ani nevědí, na tom nezáleží, důležitá je přítomnost úcty. Ajit Sarasvatý má hinduistické zázemí. A proto je pro něj přirozené, a proto je pro něj přirozeně snažší mít takovou úctu a důvěru. Má ale západní vzdělání a zřejmě proto je mi hodně blízký. Hinduistické zázemí a západní vědecká mysl, když se to spojí dohromady, vznikne cosi výjimečného a on je výjimečný člověk. Gudio, za ním bude spousta další. Ano, už se objevují. Tady, tamhle, všude. Přesně o tom tady mluvím. Tohle je osvícení. Všechno stichne, jako by Bašova žába nikdy neskočila do prastarého rybníku. Nikdy, nikdy. Jakoby na rybníku nebyla jediná vlnka a na jeho hladině se věčně odrážela čistá obloha. Toto haiku od mistra Basho je nádherné. Často ho opakuju, protože je stále nové a vždy překypuje novým významem. Dnes poprvé říkám, že žába neskočila a že není žádné žbluník. Prastarý rybník není ani prastarý, ani nový, neví nic o čase. Na jeho hladině nejsou žádné vlnky, vidíte na ní všechny hvězdy. A jsou ještě zářivější a úžasnější, než když jsou nahoře na nebi. A hloubka rybníku jejich září ještě umocňuje. Mají stejnou podstatu, jakou mají sny. Když člověk vklouzne do osvícení, ví, že žába neskočila a prastarý rybník nebyl prastarý. Tehdy člověk ví, jak to je. Takhle to chodí. Ale než opět zapomenu, dopovím příběh, který jsem začal včera vyprávět. Možná jste si mysleli, že už si nevzpomenu, ale já jsem schopen zapomenout na cokoliv, ale ne na krásný příběh. I kdybych byl mrtvý a vy jste chtěli, abych promluvil, stačí požádat mě o nějaký příběh, třeba jen o Ezopovu bajku, o Pančatantru, o nějakou džátaku nebo o podobenství Krista. Včera to začalo metaforickou smrtí starého psa. Řekl jsem, že chudák pes s tím nemá nic společného. Ale za tou metaforou se skrývá příběh a je dobré ji pochopit, protože miliony lidí jednou pojdou jako starý pes. Možná jste ten příběh slyšeli, myslím, že ho zná každé malé dítě. Je velmi prostý. Bůh stvořil svět, muže, ženu, zvířata, stromy, ptáky, hory, prostě všechno. Možná byl komunista, ale to by nebylo dobré. Bůh by neměl být komunista.
Nevypadalo by dobře, kdyby se mu říkalo soudruh Bůh. Soudruhu Bože, jak se máš? Nezní to dobře, ale ten příběh praví, že všem dal 20 let života, každý dostal stejně. A jak se dalo čekat, muž se okamžitě postavil a řekl, jen 20 let, to je málo. Vypovídá to mnohé o mužích, nic jim nestačí, nikdy nemají dost, žena se nepostavila. I to vypovídá mnohé o ženách. Žena se spokojí i s maličkostmi, její touhy jsou velmi lidské, nežádá hvězdy. Ve skutečnosti se směje muži, protože touží vlézt na Everest, nebo doletět na Měsíc či na Mars. Nechápe, proč ty nesmysly dělá, proč prostě nejde a nepodívá se, co právě dávají v televizi. Pokud vím, sledování televize až usklopila oči. Nemáš se za co stydět. Já nemám nic proti ženám dívajícím se na televizi. Mluvím tu o sobě. Podle mě se ženy dívají na televizi jen kvůli reklamám. A nic jiného je nezajímá. Chtějí vidět reklamy na nový druh mýdla nebo šampónu nebo na nové auto. Je to nové. Všechno je nové. V reklamách je vždycky všechno nové. Ve skutečnosti je to starý výrobek v novém obalu. Obal je nový, nálepka je nová, název je nový, ale ženu zajímá nová pračka, lednička nebo jízdní kolo. Zájmy ženy jsou bezprostřední. V tom příběhu nepovstala a neřekla Bohu, cože, jenom 20 let. Bylo to tak, že když vstal muž, žena ho tahala dolů a říkala mu, posaď se, muži. Proč jsi pořád nespokojený a věčně reptáš, posaď se ty starý bručoune. Ale muž trval na svém a řekl, rozhodně nesouhlasím s tím, aby to bylo pouhých 20 let, musí to být déle. Bůh si nevěděl rady, co mohl dělat, když to byl komunistický Bůh. Rozdělil roky všem stejně, ale zvířata měla větší pochopení než ten komunistický chlapík. Slon se zasmál a řekl, jenom klid, dám ti 10 let svého života, protože 20 je příliš. Co bych dělal s 20 lety? 10 let mi úplně stačí. A tak dostal muž 10 let sloního života. To jsou ty roky mezi 20 a 30, kde se muž chová jako slon. To jsou ty roky, kdy se rodí hippies a yippies a podobné party. Všude na světě by jim měli říkat sloni. Příliš moc si o sobě myslí. Pak vstal lev a řekl, prosím, přijmi 10 let mého života. Mně 10 let úplně stačí. Mezi 30 a 40 muž řve jako lev. Jakoby byl Alexandr Veliký. Dokonce ani Alexandr nebyl opravdový lev. Tak co pak ti ostatní? Každý muž mezi 30 a 40 se svým způsobem chová jako lev. Potom vstal tygr a řekl, když na toho ubohého muže všichni přispívají, tak musím i já přispět 10 lety svého života. Mezi 40 a 50 se muž chová jako tygr. Není už tak divoký jako lev, je uhlazenější, je to prostě jen velká kočka, ale vychloubačnost mu zůstává, protože je to starý zvyk. Pak stal kůň a také přispěl 10 lety. Mezi 50 a 60 nosí muž všelijaká břemena. Je to pouhý kůň. Není to obyčejný kůň, je to neobyčejný kůň, obtěžkaný horou starostí. Ale silou vůle se vleče dál a dál. Poté přispěl 10 lety pes. A proto se říká pojít jako starý pes. Ten příběh patří mezi nejkrásnější podobenství. Mezi 60 a 70 muž je jako pes a štěká na všechno, co se pohne. Hledá si záminku, aby mohl štěkat. Po 70 už příběh nepokračuje, protože se vyprávil v době, kdy nikdo nečekal, že by člověk mohl žít déle než 70 let. 70 je běžná délka života. Stali běžný člověk, musíte se podívat do kalendáře a zemřít, když je vám přesně 70. Žít déle je tak trochu moderní. Žít do 80, 90 nebo dokonce do 100 je supermoderní. To už je rebelství, je to příliš velké vybočení z průměru. Víte, že v Americe jsou lidé, které zmrazili, protože trpí nevylečitelnými nemocemi?
Dnes jsou nevyléčitelné, ale za 20 let už na ně budou existovat léky. Ti lidé si řekli, že by chtěli žít trochu déle, tak se nechali zmrazit. Samozřejmě na vlastní náklady. V Americe je všechno na vlastní náklady. I když jsou skoro mrtví, pokud se chtějí dál zmrazit, musí za to zaplatit. Musí zaplatit předem na 20 let, aby jejich těla neustále udržovaly ve zmraženém stavu. Je to samozřejmě velmi nákladná záležitost. Můžou si to dovolit jen hodně velcí boháči. Myslím, že to stojí skoro 1000 dolarů denně. Doufají, nebo spíš doufali, že až se najde ten pravý lehek, rozmrazí a přivedou k životu a oni budou zdraví. Čekají, chudáci boháči. Po celé Americe je pár stovek lidí, kteří čekají. Dali slovu čekání nový význam. Je to nový druh čekání. Nedýchají a přesto čekají. Ve skutečnosti čekají na Godota a ještě za to platí. Ten příběh je starý a proto je to o něch příslovečných 70 let. Pojít jako pes prostě znamená, že zemřel člověk, který žil jako pes. A opět se neurazte, jste-li milovníci psů, se psy to nemá nic společného. Psi jsou milá stvoření, ale žít jako pes znamená žít jen pro štěkání. Mít z toho radost a štěkat vždy a za všech okolností. Žít jako pes prostě znamená nežít jako člověk, ale jako podčlověk, jako cosi, co je méně než člověk. A ten, kdo žije jako pes, musí nutně zemřít jako pes. Není možné, abyste prožili smrt, jakou si nezasloužíte. Opakuju, není možné, abyste prožili smrt, jakou si nezasloužíte, na jaké jste nepracovali celý život. Smrt je buď trest nebo odměna, záleží to jen na vás. Žijete-li povrchně, pojdete jako starý pes. Psi jsou velmi rozumoví a intelektuální lidé. Pokud žijete intenzivně, intuitivně, ze srdce, inteligentně a ne intelektuálně, pokud je vaše bytí ve všem, co děláte, pak zemřete božskou smrtí. Dovolte, abych použil další slovní obrat. Jenže opakem fráze pojít jako pes a zní božská smrt. Jak vidíte, v angličtině se pes píše dog a Bůh je God. Takže jsou to slova stvořená ze stejných písmen, která jsou jen přehozena. Je-li to opačně, je z toho dog a ve správném pořadí je to God. Podstata existence vašeho bytí je stejná. Je jedno, jestli stojíte na hlavě nebo na nohou. Rozhodující je, že když stojíte na hlavě, trpíte. A pokud začnete bez stoje na hlavě chodit, budete mít pocit, že jste se ocitli v sedmém pekle. Ale můžete vyskočit a postavit se na nohy, nikdo vám v tom nebrání. V tom spočívá celé mé učení. Vyskočte. Nestůjte na hlavě, postavte se na nohy. Buďte přirození. Pak budete žít jako Bůh. A Bůh samozřejmě umírá jako Bůh. Žije jako Bůh a umírá jako Bůh. A Bohem myslím Pána vlastního já.